Budeme vám vyprávět o zemi plné vzduchu a slunce, o zemi, kde se shromažďují ta nejvelebnější mračna, kde dech ledovců ustupuje teplu chráněných údolí, o zemi věčných přírodních proměn, zemi považované dříve za říši duchů, zemi zakázané, nepřístupné, obklopené legendami a fantaziemi. Budeme vám vyprávět o její nové skutečnosti, jak jsme ji poznali na své cestě do Lhasy. Hluboko vevnitru asijské pevniny rozkládá se národnostní autonomní oblast Číny, země vyznačená na mapách nejsytějších hnědí, země nejvyšších hor světa, Tibet. Jako na obrovském podstavci kupí se hory a pohoří. Posvátná Chomolungma, Mount Everest, stejně jako jiné vrcholky Himaláje, staly se osudem smělých i vítěznou touhou odvážných. Ale Tibet nejsou jen místa strmých skalních stěn, věčných mlh, vijících větrů, sněhových bouří a mrazivého vzduchu. V celé zemi je plno dosud neobjeveného přírodního bohatství, solných jezer, zlata i utajených pramenů.
Odtud vytéká matka tibetských řek Tsangpo, posvátná Brahmaputra. Velebná řeka. Řeka nesoucí s sebou dech ledovců a dotýkající se svými vodami prosluněných břehů jihu. V těchto zaslíbených místech kvete, zraje, dere se k horkému slunci vše, jako v obrovitém skleníku, zasazeném do rámu bílých hor. V pohořích neznámých jmen pramení horské potůčky a bystřiny, slévající se později v mohutné velitoky Číny a Indie. Pelunkambo, řeka protékající rajskými místy, která bychom marně hledali na mapách a přece jsou skutečností. Plné ryb jsou tibetské řeky a nikdo je nelovil. Byly chráněny pověrčivými zákony o posvátnosti ryb bohu. A přece v této domnělé nebeské pevnosti, ve velehorských výškách, rozkvétají stromy a dozrává ovoce. Dívčím jablkem nazvali Tibetané voňavé plody v líbezných zahradách Batangu a Litangu. Rytíři stepí. Tak právem pojmenovali cestopisy tibetské pastevce, objíždějící svoje stáda jaků, kos a beranů. Stáda pasoucí se na rozlehlých planinách. A podivuhodné písně horalů nesou se do nekonečných dálek. Princeznám ze starých legend podobají se Tibeťanky se svými tradičními účesy a stříbrnými ozdobami. V Dongpo, dřevěných máselnicích, stloukají pastevci máslo, které přidávají i do silného čaje. V chráněných údolích prohřátých teplým sluncem roste obilí. Ve výškách přes 4000 metrů sklízí Tibetané činko, otužilý horský ječmen, kterému nevadí ani silné noční mrazy. Černý jak pomáhá také při svážení do malebných vesniček. Khangpa, rovné tibetské domy, dostanou v době žní slaměné střechy z dosýchajícího obilí. V tibetských vesnicích nechybí ani starosvětské vrby a potoky napájené průzračnou vodou ledovců. Když skončí práce na polích, zasednou celé rodiny k dřevěným stavům, na kterých tkají dlouhé vlněné pruhy, pulo. Pulo je lidová tkanina, bez které se neobejde žádný tibetský dům ani stan kočovníka, stejně jako bez malých tibetských koberců. A prostí lidé dovedou vykouzlit při jejich vázání vzory plné půvabu a národní poezie. Pohádkové krajiny jakoby přímo inspirovali samorostlé umělce, kteří postavili a ozdobili Dalajlámovo letní sídlo.
Dalším dokladem tvůrčího nadání horských lidí je fantastická stavba vévodici Lhase, Dalajlámův palác Potalagun, stejně jako Pančelámovo sídlo Tašulimpo nedaleko Žigadze. V šerosvitu klášterů i na rozsáhlých nádvořích chrámů tančí se Chham, starobylé tibetské pantomimy, vyjadřující v dramatické zkratce historické události a náboženské výjevy. Utkání lukostřelců i v tradičních závodech jezdců projevuje se chrabrost a bohatýrská povaha Tibeťanů. Přes všechnu krásu a romantiku země museli však obyvatelé platit tvrdou daň, často i vlastním životem, když se vydávali na daleké cesty přes nebetyčné vrcholky hor a těžko překročitelné řeky do vnitrozemí Číny. Kolik námahy a tragedií viděli karavaní stezky, často zavalené balvany, stezky, po kterých bylo přiváženo zboží nebo dřevo, vzácné v mnohých místech Tibetu. Nebylo jiných cest, nebylo bezpečného spojení se světem, chyběl průchod do horami uzavřené země. Cesty bylo zapotřebí. Cesty široké a pevné. To byla touha lidí odříznutých od velkých měst a rušných přístavů, ležících nedaleko, za hradbami horských masivů. V létě roku 1951 podepsal předseda Mao Tse-tung dokument o stavbě horské magistrály, která měla spojit Tibet s vnitrozemím Číny. Nebojte se těžkostí, postavte silnici na střeše světa. To byla výzva pro ty, kteří se začali zabývat odvážnou myšlenkou spojit hlavní město provincie Xikang-Yan s hlavním městem Tibetu Lhasou. Nejlepší odborníci Číny, osvědčení organizátoři, slavní velitelé, stáli na počátku smělého plánu. Utopií zdálo se jeho uskutečnění, neproveditelný zdál se záměr proklestit cestu mezi sevřenými horami, překročit věčné ledovce, zásobovat tisíce lidí v nepřístupných místech. Bezejmení hrdinové stoupali k dosud nedobitým vrcholkům tibetských velehor ne pro slávu horolezecké cti, ale aby zde vytesali široký schod příští silnice. Hladké ledovce, zabáté sněhem, vyčerpávali jejich síly již při každodenním výstupu do chladných míst. Chorshan, hora, o které říkali tibetští vůdci karavan, že přejít její vrcholy k 5000 výši znamená umět chodit po mracích. A právě v těchto místech, úder po úderu, metr po metru, hodiny, týdny, měsíce, trpělivé práce, obětování a odvahy přinesly prvá vítězství v nerovném souboji s neústupnou přírodou.
Mezi sněhem a kamením pracovali i žili vojáci a dělníci, stavitelé Kanzang Kunlu, Sikang tibetské horské magistrály. Kanzang Kunlu. Tato slova se stala symbolem skutečného hrdinství. O Kanzang Kunlu se zpívaly písně a psaly poemy. O Kanzang Kunlu věděli ve vnitrozemí, i když se tábory stavitelů zdály jakoby zapomenutý mezi nebem a zemí. Tady na Chorsan v řídkém vzduchu pracovali lidé z úrodných provincií, lidé, kteří se narodili v krajích rýže a jižního slunce. Tady viděli mnozí z nich padat poprvé bílý sníh. To byla Chorsan, hora nevyzpytatelných změn, a přece na jejich svazích byla stavěna široká cesta. V plátěných městech postavených v hlubokých stržích stály záchytné tábory. V nejvýše položených kuchyních tohoto světa vařila se čínská jídla. A po západu slunce vraceli se unavení lidé k teplým ohňům. Ani mráz, ani vlhký sníh a věčné bouře nepodlomili jejich odhodlání překonat ledovou horu, krutou horu Chorsan. V úrodných údolích na levém břehu Mekongu jakoby nevěděli o místech sněhu a ledu, o chladných horách ležících kolem nich. Pod lehkým stanem představeného kláštera radili se vůdci karavan, lámové i pastevci. Nejzkušenější horalé, nejlepší karavany pomáhali zásobovat stavbu tibetské silnice. Oni, kteří nesčíslněkrát prošli po krkolomných karavanních stezkách, věděli nejlépe, co znamená pevná, bezpečná cesta pro jejich kraj, pro jejich zemi. Ze samot, vesnic i malých újezdů vydávaly se denně karavany obtěžkané nákladem. Odcházeli do míst, kde čekali na bělostnou rýži, sušené maso, na čaj i tabák ti, kteří stavěli další část cesty nad řekou Nutiang. Nutiang,
Neskrotná řeka je překlad jejího jména a zaslouží si to jméno. Nepokojné vody valí se mezi hlubokými stržemi. Nad ubíhající řekou ční holé skály, kde jednotvárnou žluč neporušila ani nejmenší skvrna zeleně, svěží trávy, keřů nebo stromů. Zvětralý kámen, prach, písek, odpolední vítr, horké slunce a po západu mrazivé noci. Přesto přiváželo Luso, vzdušný most, nové pracovníky, nové dobrovolníky na tato místa. Silný provaz natažený mezi skobami, to byla cesta do práce pro ty, kteří chtěli postavit silnici tak širokou, aby se na ní mohli vyhnout dva veliké nákladní vozy. To byla cesta do práce vysoko nad číhající Nutian. Úzký schod vydlabaný do skalní stěny se zvolna rozšiřoval. Rostla silnice nad řekou Nutian. Ještě v kamenném moři nebyl vidět její okraj. Ještě bylo třeba vysekat tisíce otvorů pro nálože. Ale ty, kteří viseli na lanech nad sluncem rozpálených skalách, spojovala jediná myšlenka. Dokončit do podzimu roku 1954 cestu do Lhasy. Mohutné výbuchy rozrušily skály, protrhly a prohloubily i průsmyk jela. Bylo možno dopravit stroje nad řeku Nutian. V místech, kde se před několika měsíci rozléhal jen křik supů, zarachotily pneumatické vrtačky a benzínové motory. V místech, kde jen pták mohl přeletět hlubokou propast, byl postaven pevný most. První spojovací auta nahradila karavany jaků,
První transporty se rozdělí se zásobami potravin i nářadí do nitra Tibetu. Začíná nový den v hlavním městě Sikangu. Ján je vstupní branou do západního nebe, jak kdysi překřtili Tibet čínští básníci. Z malého městečka rozrostl se Ján v moderní velkoměsto na úpatí hor. Odtud byli zásobováni stavitelé silnice. Praga Číčel, automobily ze spřátelené země, pomáhali na Kanzangkundlu ještě dříve, než uviděli tato podivuhodná místa první Čechoslováci. Naložené nákladní vozy odjížděly každodenně ke vzdáleným pohořím Sikangu a Tibetu. Tam, kde vedla kdysi jen úzká stezka, čajová stezka, po které byl přivážen tmavý pololisovaný čaj, projíždějí automobily. Na prvních dokončených kilometrech nejvýše položené silnice tohoto světa začal čilý ruch. Přes vrcholek Orlandshan, kde se mezi mračna ztrácí další a další tisíce metrů nad mořem zdvižená pohoří Kungu, sjíždějí automobily do hlubokého údolí řeky Tatu. Slavná řeka, proslavená legendárním hrdinstvím dlouhého pochodu. Řetězy starobylého mostu, mostu 8 hrdinů, visí ještě nad řekou. Po těchto řetězech, rozpálených ohněm nepřátel, přeručkovali kdysi první rozvědčíci. Slavná řeka, řeka Tatu, šťastná řeka, která se dočkala dnů, kdy po novém mostě projíždějí znovu bojovníci, aby přinesli osvobozený život i na nejvzdálenější hranici velké země. Měsíce a roky odříznutí stavitelé dočkali se dne, po kterém směli každým úderem perlíku, každou lopatou promrzlé země, každým košíkem z tvrdlého sněhu. Dočkali se okamžiku, kdy se automobily rozdělí na střechu světa. Přes 5000 metrů vysoko je položena silnice na hoře Chorshan. Kolik větrů, vichřic a sněhových bouří přešlo, než hora ustoupila před náporem lidí. Kolem prostého památníku těch, kteří se nedočkali vítězného okamžiku, projíždějí transporty do míst, kde ještě boj s divokou přírodou pokračuje. Kola aut zanechávají za sebou stopy tam, kde dosud jen skály tvořily mlčící nedobytnou hradbu. Transporty jedou přes překlenuté průsmyky a strže, jedou přes všechna ta místa, obestřená legendami o nepřekročitelnosti. A všude, kde prochází nová silnice, probudil se kraj ze své středověké strnulosti. Nové domy, nové čtvrtě, celé osady vyrostly okolo Sikang tibetské cesty. Sešlá tržiště nahradily pevné obchodní domy. Nikdy nepoznané výrobky 20. století byly dovezeny do uzavřené země. Tibetané nevěděli, čemu se dříve obdivovat.
sklu prvních výkladů, mluvícím skřínkám nebo zvonícím budíkům. Výměnné stanice staly se teď cílem karavan i lovců. Vzácné přírodní léky, hlízí plno, i byliny vracející svěžest mládí, koření pomáhající proti záduše nebo zvyšující oběh krve, nosili teď zkušení sběrači do skladišť, vzdálených od horských samot jen několik dnů cesty. Mladí lovci mohli dostat za vzácné pyžmo, čaj i tabák. Čaj, který neroste v Tibetu, a přece ho Tibetané vypijí mnoho misek denně. Tmavý, silný čaj, pro který museli karavany dříve putovat celé měsíce do vnitrozemí Číny, byl teď na dosah ruky. Tibetané neznali nemocnic. Utíkali se k radám klášterních lékařů a jejich ochranou proti nemocem byla jen zaříkadla nebo posvátné amulety. První uzdravení rozptýlili nedůvěru k nemocnicím, nedůvěru ke zkušeným lékařům, kteří sem přišli z nejlepších vnitrozemských ústavů. Ze světlých sálů porodnic, kde přicházejí na svět obklopení čistotou a péčí, vydávají se malí Tibetánci na svoji první pouť do vzdálených horských domovů. Jamo Jamori, mnoho štěstí na cestu do života. Začala krásná doba tibetských dětí. Dětí, které nemohly dříve ani snít o vzdělání, o učení, o škole. Tibetské děti, děti pastevců, rolníků i pohaněčů karavan, našli ve školách dosud nepoznanou radost. Mladí učitelé přibližují černookým školáčkům svět, svět ležící daleko za sněžnými vrcholky tibetských hor, neznámý, široký svět. Vysvětlit Tibetanům, že srážky mraků neřídí bůh hromu a déšť nejsou slzy uražené víly, nebylo tak lehké. Meteorologické stanice lákaly Tibetany nejdříve jen tajuplností podivných přístrojů, ale postupně se staly místy, odkud se začalo první tažení proti odpradávna udržovaným pověrám. Do údolí Shintu Chao byly přivezeny první hospodářské stroje. Široké vozy nahradily nákladní zvířata. Krátký srp a dřevěný pluh, to byly dříve jediné nástroje, které pomáhaly Tibetanům. Stroje, neznámé slovo v tibetštině, a přece přítomnost změnila minulé představy lidí. Stroje, ukrajující půdu stejně lehce jako tvrdý ocelový kus. Stroje v Tibetu.
Zemí pastevců a mnichů byla nazývána nejvyšší náhorní planina světa. Zemí zastaveného času pojmenovali jí druzí. To bylo včera. Louče a máslové lampy ustoupily elektřině. Auta zkrátila měsíce cesty v pouhé dny a hodiny. Tibet se probouzí. Stavitelé Sikang tibetské silnice překonávali poslední pohoří před Lhasou, když byla zahájena stavba další cesty do Tibetu. Druhá silnice vedla přes stepní roviny provincie Činghaj a také jejím konečným cílem byla Lhasa. I v těchto místech severních stepí, znali obyvatelé dříve jako jediný dopravní prostředek karavany velbloudů a jaků. Stejně jako příkré svahy hor bránila se i tvrdá step. Ledovcová pole svírala tuhým krunýřem zemi a nebylo lehké otevřít cestu do uzamčené přírody. Nářadí se tupilo na zmrzlé hlíně, ale lidé již věřili. Budou cesty do Tibetu. Zimu vystřídalo údobí písečných bouří a mlčenliví pastevci žijící v tichých stepích poznali železné krávy, jak překřtili velkým nákladním vozům projíždějícím dříve opuštěnými místy. Stuha silnice, rozvinutá ze Sikangu, přeskočila do míst subtropických džunglí. Pomi se jmenoval další úsek, kde bylo nutné projít hustými pralesy, popínavými porosty, vyhnout se místům bažin a tekoucího písku. Starousedlíci, zkušení tibetští horalé, radili se s vedoucími inženýry o dalším postupu. V místech, kterým se vyhýbali pro jejich nepřekročitelnost i nejotuželejší vůdci karavan, zahučely motorové pily. Pralesy Kumbu se rozestoupily před novou cestou. Ve stanových městech nechyběly ani pojízdné obchody. Sem přicházeli i Tibetané
překvapeni pevnými cenami zboží, o které nebylo třeba smlouvat. Vychutnávali aroma silného čaje a ani jejich pomu nezapřeli ženskou touhu po lesklém hedvábí. Tam, kde horská magistrála procházela Čamdov, došlo v srpnu 1954 k významné události. Sám Dalajláma v počtu 14. vydal se po nové silnici na cestu do Číny. Převtělenec Bodhisattva Chenreziho, nejvyšší láma Tibetu, sestoupil ze svého paláce Potalagunu, aby se zúčastnil nových dějinných událostí, procházejících nejvýše položenou oblastí velké země. Starodávné uvítací obyčeje doprovázely jeho příjezd. Na malou odpolední oslavu převlékl se Dalajláma do slavnostního úboru. Čtrnáctý Dalajláma promluvil snad poprvé do mikrofonu. Dalajláma mluvil o historické přeměně Tibetu a poděkoval obětavým stavitelům tibetské cesty. Dalajláma se svým průvodem se poklonil památce hrdiny Čamfulina, který položil svůj mladý život při stavbě velehorské magistrály. Ze svého sídla Tašulhimpa rozjel se i druhý duchovní představitel Panchen Rinpoche Panchen Lama. Tradiční nosítka nahradili terénní automobily. I Panchen Lama vydal se na cestu do hlavního města Číny. Směrem od Lhasy stavěli poslední úsek silnice Tibetané. Tibetské ženy, doprovázející své muže na cestách i při lovu, zůstaly věrny rodové tradici i při této práci. Stavba hrází a regulace řek, která byla chloubou praotců, našla svoje pokračovatele v jejich synech. Bude cesta bílá, bělostná jako vrcholky hor, bude cesta široká a dobrá jako step. Po této cestě přijde štěstí, veliké štěstí pod naše vysoké nebe. Veselé zpěvy a tance mluvili o radostném vítězství, které se zdálo být tak blízko. Ale řeky se náhle vylily z břehu, opustili svoje koryta a kalné vody se valily údolím. Pěsnící řeka hrozila prolomit hráze a strhnout cestu do pěnících se vod.
záplavy odřízly tábory stavitelů od zásobovacích stanic. Za každou cenu museli dostat lidé potřebné jídlo. Nejodvážnější skupiny se prodíraly vlhkými pralesy. Mokrá byla země, mokrá byla bělostná rýže, rozmokly stěny svahu. Teď se uplatnili bývalí rybáři, lidé od žluté řeky, samorostlí lodníci, odhodlané posádky. Voda podemílala silnici. Musí být postaveny hráze. Musí být zkrocena síla řeky. Musí být zachráněna silnice. Znovu musela ustoupit krutá příroda odhodlaným lidem. Auta mohla pokračovat ve své další cestě, v cestě na západ. V podzimním ránu v neznámém údolí u malé říčky Pacha došlo k vytouženému okamžiku. Byly spojeny všechny úseky Sikang tibetské cesty. Gigantické dílo nemající obdoby, utopistická myšlenka postavit silnici přes nejvyšší hory světa stala se skutečností. Pacha, malé údolí, jehož jména nikdo neznal, stalo se tím místem radosti a oslavy velikého vítězství. Nad Lhasou svítá. Naposledy probouzí se hlavní město Tibetu, posvátné město, město zakázané. Naposledy probouzí se do dne, který otevře brány uzamčené začarovaným spánkem. Probouzí se do dne i do dalších dříve nepoznaných dnů, které přinesou skutečnost tohoto století mezi stěny starobylých paláců, klášterů a katedrál. - 25. prosinec není žádným neobvyklým dnem v lunárním tibetském kalendáři. A přece se stal velikým svátkem. Na břehu řeky Kjíču dojeli poprvé automobily. Všední skutečnost naší doby, jedoucí auta, znamenala ve městě ztraceném mezi velihorami historický převrat. Představitelé města rozstřihli stuhu. Veliký slib byl dodržen. Hlavní město Tibetu mělo spojení s vnitrozemím Číny. Bílé hedvábné chadaky, stuhy přátelství a blaženosti
byly podány těm, kteří překonali přírodu a přinesli světlo pokroku tibetskému lidu. Pod pohádkovou stavbou Dalajlámova paláce zahučely dosud neznámé zvuky automobilových motorů. Tady, pod Bílým palácem s purpurovým pruhem, setkali se transporty z východu i severu Číny. Tibetané ve svých písních vyspívali svou radost nad touto skutečností. Do mé vlasti byl postaven zlatý most. Nad horami věčného sněhu vyšlo slunce. Nad zemí se rozklenula duha. Ode dneška budou na stepích znít písně strojů. A naše písně budou teď ještě veselější a všichni budem tančit Kuochuan. Točí se spolu v kole lev a jednorožec, nádherný páv a fénix. Tančíme tanec štěstí, tančíme Kuochuan. Vyprávěli jsme vám o zemi, kde se nachová oblaka kupí v nebeské pevnosti, o zemi, kde plynou velebné i prudké řeky. Vyprávěli jsme vám o stavbě slavné cesty, která spojila divokrásnou zemi, zemi velehor s naším světem.